Tak dneska by to šlo. Máme nádherný oblačný den, který je tak akorát na to vyrazit do lesa, najít si pěkný místečko a tam se v klidu do sytosti nažrat. Bykáně. Minule, bylo možná před rokem, jsme si ukazovali hotové jídlo od hotovky.cz. Já to tady dokonce mám s sebou. Vypadá to takhle, určitě jste to video viděli, pokud jste ho neviděli, mrkněte na něj. Dokonce tady mám další obrovskou prostřise, sice tady trošku zmuklaný. Expressmeny, což je obdoba toho známého Adventuremeny. Ony i ty hotovky by se daly, ale hotovky a Adventuremeny jsou trošku něco jiného. A Expressmeny je spíš k tomu Adventuremeny blíž než těm hotovkám. Je takhle v krabičce, protože jsou tam zvlášť jídlo a zvlášť příloha. Je to maso dvou barech s opečenými bramborami. Expressmeny dělá tu věc, že dává, že si můžete koupit tu porci s tou přílohou takhle zvlášť. Sice je to větší, je to takhle v krabičce, je to teda půlkilová porce, ale samozřejmě tu krabičku sebou tahat nemusíte. Ale výhoda je oproti takovému Adventuremeny, který má přílohu v sobě, že to není rozblemtaný a máte zvlášť brambory, zvlášť maso. Hotovky přílohy nedělají, měli tam nějaký suchý přílohy, rejži a těstoviny a už to nějak stáhli, asi to nikdo nekupoval. A jinak k tomu samotnému jídlu přílohu nedávají, takže doporučuji aspoň chleba. Tady mám ohřívací sáček, který ale dneska nepoužiju, ten mám k tomu Expressmenu, a který teda není Expressmenu, je Adventuremenu. Tady je k němu ohříváček a mám tady pro srovnání i ohřejváček, který dávají hotovky, který vypadá takhle a který je rozhodně levnější než ten k tomu Adventuremenu a je použitelný úplně stejně, možná bych dokonce řekl, že o něco lepší. Ale já si dneska dám vojenský žrádlo. Klasický mléčko. Mléčka Meal Ready to Eat je vojenský americký žrádlo a určitě jste to viděli, spoustu lidí to ochutnávalo, jestli je to dobrý, jestli to není dobrý. K tomu můžu říct jednu věc, těch menu, tady vidíte menu 19, těch menu je X, některý jsou dobrý, některý tolik ne a v zásadě jde rozdělit ještě do dvou kategorií a sice buď potom budete mít sračku, anebo zácpu. Vzácně jsou tam kusy, po kterých nemáte ani jedno, ale v podstatě se dá říct, že je tam takový spektrum a na jedné straně jsou ty věci, po kterých budete mít 100% sračku, na druhý ty, po kterých budete mít 100% zácpu a ty mréčka jsou někde mezi tím. Chuťově je to různý, jsou tam mréčka, které jsou chuťově opravdu dobrý, přestože je to takový jako éčkový žrádlo a jsou tam mréčka, které moc dobrý nejsou. Já tady mám jedno, který jsem ještě neochutnával. Posledně jsem měl nějakou tortilu s nějakým trhaným masem, to teda musím říct, že na mléčko bylo až výborný, přestože je to takový plastový jídlo. A tohle je hovězí, ježišmarja, pety, no hovězí, asi sekaná by bylo nejlepší slovo, jalapeno pepper jack, steak hasche au fromage pimente. No, to znamená, že to pravděpodobně, je hovězí mletý v nějaký
omáč, sírový omáčce. Uvidíme, až to otevřeme. Oni bohužel většinou na e-shopech, když si to kupujete, tak tam úplně rozepsaný, jedině je tam menu, je tam to, co máte napsaný na tom. Takže pokud jste to nevyzkoušeli, tak asi nevíte úplně. Pokud to mám srovnávat s těmahle jídlama, tak hlavní rozdíl je v tom, že tohle je sice třeba dobrý domácí jídlo, tady třeba moravský vrabec, ale je to jenom jedna nebo dvě porce jídla, buď s přílohou nebo bez, a to je celý. Stejně tak tady to express menu, to je jídlo a příloha a je to vlastně jedno jídlo. Rozdíl oproti mréčku je, tohle je celá potravinová dávka, v zápětí si to ukážeme, to znamená, není tam jenom to jedno samotné jídlo, ale je tam k tomu nějaká příloha, je tam k tomu nějaká v podstatě dobrota, někdy to jsou tam tyčinky, já jsem tam minule měl cookie, to znamená nějaký takovýhle ty americký sušenky a takovýhle věci, bývá tam nějaký kafe k tomu, nějaký cukr, pepř a tak dále, prostě kompletně jakoby všechno, nějaký pití v sáčku a takovýhle. Další rozdíl je ten, že v tomhle máte minimálně aspoň lžíci, je už v tom ten ohřejváček a tak dále. Co můžu říct, ty ohřejváčky, které jsou v těch mnečkách, tak fungujou, ale jsou rozhodně horší, než jsou tady tyhle ty, které jsou třeba k těmhle hotovkám nebo k tomu adventure menu. Tady do tohohle, když to hodíte, tak pak vidíte, jak tam ta voda, tady máte napsáno 100 stupňů, jak ta voda vyloženě vře, vidíte to v tom, jak to bublá, je to horký, nedá se to ani vzít do ruky, to samý tenhle ten ohřejváček, jo, to znamená, ty jdou fakt jako do vysokých teplot, tady píšou až 180 stupňů, že má ten váček, a dá se v tom toho ohřát relativně hodně, když si koupíte, tady to je malá patrona, když si koupíte tu velkou, tak v tom ohřejete bez problémů těch jídel několik. Co se týká mréček, tam je takový malý ohřejváček, který je vyloženě jenom na ten váček s tím jídlem. A do toho to vložíte a pak si tam ještě můžete ohřát, ne uvařit vodu na to kafe. A to je v podstatě tak celý. Takže máte to jakoby teplý. Měl jsem to teďka v lednu, nebylo úplně pod nulou, ale že by to bylo nějak horký, taky nemůžu říct. Jo. Takže co říct k tomuhle, určitě ty rozdíly takový, že tohle je třeba dobrý jídlo, ale je to jedno jídlo, je to jedna porce jídla. Tohle je kompletní jídlo, ale zase horší ten ohříváček. No. A samozřejmě tohle je takový nějaký nabustovaný trošku ečkama. To si myslím, tady se chlubí tím, že v tomhle tom jakoby nejsou ečka v těch hotovkách. Express menu to nevím, adventure menu taky přesně nevím, ale furt to jakoby relativně dobrý jídlo. Takže pojďme se podívat dovnitř, ať nekecám jenom. U toho mrečka ten obal jde otevřít, dokonce je to tady napsaný. Pokud pořádně zatáhnete, ne vždycky to jde a už se mě daří. Jo, takže vidíte, že to jde otevřít. Další výhoda tady tohohle sáčku oproti třeba tohohle je v tom, že tady v tom sáčku krásně se do něj naházejí ty odpadky a odnesete si je. Tam to je jenom, tady vám zbyde jenom sáček od jídla. Tak, máme otevřeno, mrkneme se, co tady je. Tak, zase vidíte, zase je to v sáčku zavařený, aby se tam nic nedostalo. První, co vidím, je tady sáček na ohřátí vody a tak dále. Tak, začneme od začátku. Co tady máme? Takže, tady máme to jídlo. Tohle je takový karton, do kterého si to jídlo vložíte v ohřívání. S nějakýma kecama okolo. Tohle je omáčka k tomu jídlu. Tak, tady jsou různé věci okolo. Sirky, žvejkačky, no, nějaký papírový ubrousek, sůl, pepř, vepřený ubrousek a tak dále. Tady máme taveňák v podstatě, sírová pomazánka se šunkou, ne se šunkou, se slaninou, to znamená taveňák se slaninou. Tady máme zase cookie, na to se těším, výborný. Balíček M&M's,
taky, super. Majonéza bez tuku, zajímavý. Zase ovšem tortilla. Tortilly jsou fajn, protože se to v nich dá dobře jíst. Barbecue omáčka, lžíce. Co je tohle? Nějaký pomerančový šumák a ohříváček. Takže jdeme na ohřívání. Takže tady máme nějaký základní instrukce. V podstatě se to otevře, naleje se posem voda a strčí se do toho to jídlo, strčí se to do toho kartonu a nechá se to. Máme to tady někde napsaný? Asi nemáme. Tady se nám vejde ten kasírovka. To dobrý. Tohle se pokusím nacpat z druhé strany. Tak. Tak. Takhle si to někde opřu. O co bych to tady opřel? Opřem to o maso dvou barev. No a necháme to ohřát. Tady na tom kartonu teďka vidíte, co v tom všechno je. Všechno možný. Jo, to teda je tři prdele blbostí. To když si vezmu tady moravskýho vrabce od hotovek, tak vidíte, že tam toho opravdu tolik není zdaleka. To za prvý a za druhý. Jsou to všechno přírodní věci. Ještě podíváme na to Express menu. Trvanlivé jídlo bez konzervačních látek, dochucovadel a barviv. Takže Express menu taky dobrý. Americký vojáci teda mají daleko horší dietu. Nicméně teda je potřeba říct, že tohleto není jako jídlo běžný nějaký, který byste žrali každý den. Je to jídlo, který si vojáci berou někam sebou na patrolu třeba, kde můžou být jídlo, strávit tam celý den, tak aby měli co jíst. Na to voře, tak se tady v klidu podíváme. O, to snad ani radši nemá smysl číst. A barbecue, omáčka, ta je jasná. No, zase tři prdele věcí v tom. M&M's. Jsem tam minule nic takového neměl. Minule jsem tam měl cookie, ale tohle jsem tam neměl. Já, takže tady tahle ovesná sušenka, ta je opravdu chuťově výborná, musím říct. Teda zase tři prdele asi věcí, jo, ale chuť super. Pak tady máme na to horký pití. To si vyzkouším, tohle jsem nikdy neskoušel. Jsem na to zvědavej, nevzal jsem si dneska ani vařič, abych si to kafe, co k tomu dávají, uvařil. Zkoušel jsem ho minule doma, potom co jsem si ten pytlíček se zbytkama přivez domů, tak jsem zkoušel to kafe, co v tom je. A musím říct, že na kafe, který je instantní, tak to nebylo vůbec špatný. Mezi těma instantníma kafama bych to jako řadil mezi ty zdaleka jako lepší. Než se mě ohřeje jídlo, tak já se zatím připravím kafičko. Smetánka do kafe, takový to bělidlo. Tady je to kafe, mrazem sušený kafe. A ještě se můžeme mrknout, toleťák, žvíkačky jsou docela dobrý. Cukr do kávy zřejmě, toleťák vlhčený, sůl, co nevidím je pepř, a sirky, syrečky, ne syrečky, ale sirky. No, tortilla, hlavnímu jídlu, lžíce, to možná nebude ani dneska potřeba k tomuhle. Tak, tady máme téměř promícháno. Vytlačil jsem z toho vzduch, pořádně promíchám. Podle popisu tady by asi mělo jít pít i se studenou vodou, tady to píšou. Nicméně já teda studený kafe pít nebudu, takže takhle to tady mám připravený. Tak teď jsem koukal, že už to tam mám docela dlouho, skoro 20 minut, píšou 10 až 15. Jsem tam nechal díl, protože mám takový pocit, že tady tyhle ty mrečka, že se rozjíždějí nějak pomalej. I minule mě to trvalo dlouho, než se to ohřálo. Jako je to teplý, jo, ale vařící to teda rozhodně není. Jo. Je to jedna půlka je teplá, druhá není. Takže si to zkusím, než to otevřu, nějak promíchat. Teď to se mnou teda opravdu ale bojuje. Asi by se tomu dalo říct hovězí sekaná. Otevřít se mě to nepodařilo. Ale jako vypadá to kaš.
Trošku mě to připomíná teda chuťově lančku, tyjo, ale tortilu. To je tomu ideál. Oni teda mají tam dvě takovéhle malé tortilky. A tady ty jsou teda zřejmě nějaký brambory v sírový omáčce. Pojďme na to chuťově. Nejdřív teda brambory v sírový omáčce. Můžu teda říct, že už jsem teda měl lepší věci. Brambory v sírový omáčce chutnají jako škrob a takovej ten hnusný umělohmotný sejra. Takže teda v tomhle případě asi nic moc. A tady si vyndáme, no už to teče, super. Sekanou hovězí, která vypadá takhle. Moc netuším, jak se k tomu mám dát tu majonézu nebo tu barbecue omáčku. Asi jinak, než v té tortile to jíst nepůjde. No. Výborný. Tak jo, tak zkusíme chuť aspoň toho masa. Tak maso není tak hrozný jako brambory. Já zkusím samotný bez tortily. Je to teda nějakým tím chalapeňo, je to pálivý docela. Ne nějak extra, ale je to pálivý. Zkouším samotný to maso. Je tam jako cítit hovězí, ale hodně takový plechovkový. To teda minule jsem měl nějaký trhaný hovězí. A to bylo, jako můžu říct, až jako výborný. A tohle co celý celkově, jak ty brambory, tak to maso. Chutná hodně plechovkově. Pravdu, Američani mají opravdu zajímavý kombinace jídel. Já jsem snad neviděl, že by Američani dělali nějaký jídlo, který by se z našeho středoevropského pohledu dalo nazvat jako normální. Tohle menu už bych si znova nekoupil, to říkám na rovinu. Není to taková hrůza, jak to vypadá. Ale zároveň bych to na té škále těch jídel z toho mrečka posunul někam k těm horším. Ale musím říct, že tohle mě až jako zklamalo teda, jo. Určitě vás tohleto zasytí, jo, když to sežerete. Ty mrečka jsou tak dělaný, abyste se především najedli a dostali do sebe co nejvíc energie. Proto je tam velký, tučný, prostě sice hnusný, ale jako velká porce jídla relativně. K tomu spoustu blbostí, sladkosti a tak dále. Je to v podstatě jídlo a nějaký zákusek k tomu, nějaká svačina a tak dále, aby se ten voják jakoby najet. Je to jedna dávka, takže je to řekněme třeba v oběd, v večeře, jako dá se z toho, je tam hodně kalorií. Dá se z toho nějak přežít i den, ale jak říkám, no, tak tohleto je dobrý domácí jídlo. Tohleto je prostě dávka pro vojáky, která má vydržet dlouho a v případě nutnosti se to vydá a on si to někde v horách, když se tam zasekne, na patrole sežere, aby neměl hlad. Odpovídá to tomu, no. Já se teďka zkusím vrhnout na ten sýr. Je to tak jako se zatlásknout. Vidíte, že to je, ty vole, jak... Je to takový bobeček. Tak. Tortila ideální na toto tam nějak rozmáčkat. Tady s tím nějak přežiju. A jak bych, že daleko lepší než ty brambory s tím sýrem, jo. Bez pochyby. Je to taveňák. Kdo nemá rád taveňák, tomu nebude chutnat ani tohle. Kdo má rád taveňák, OK. Kdo je k taveňáku neutrální, dá se to sníst, pokud máte na co dát. Takže taveňák, sírová pomazánka, takhle v tortile. Tohle jsem si měl dát k tomu masu místo těch brambor. Nebyl by to žádnej teda luxusní zážitek, ale rozhodně lepší než ty brambory. Takže šumák pomerančovej
Hele, zkoušel jsem to, chutná to prostě jako šumák, jako koupíte to dneska třeba v takových těch tabletách s nějakýma těma vitamínama a tak dále. Pak by mě zajímalo, jak ty lidi, kteří tohle vymýšleli, jak se měl tohle nebo tohle žrát s tím jídlem, který byl v tomhle meníčku. Sirky, ty taky nejsou ve všech. A tohle to jsou dokonce sirky do vlhkosti. To je zajímavé, tady píšou, že jsou vymyšlený do vlhkého klimatu, ale nebudou fungovat při dlouhému vystavení vlhkosti. V několika týdnech. Žvejkačky. Jsou tyhle žvejkačky, co k tomu dávají, jsou dobrý. No, vlhčenej, ten se hodí, zvlášť potom, jak jste viděli, jak z toho tekla ta vomáčka nebo šťáva, tak člověk se zaprasí, to se hodí. No. Říce, většinou aspoň na jednu toho, část toho jídla, jako já tam potřeba prostě většinou je tam něco, co bez lžíce nesežerete. Takže jo, takže si dáme kávu. Káva je, no, horká teda jako není, jo, ale je teplá, nebudu ji aspoň pít studenou. No, trošku jsem ji vylil, ale to je. Mimochodem v tomhle si teda můžete ohřát i ten čumák, pokud to někomu nachutná. Je to tak vymyšlené. Musím říct, že teda tohle jako ve srovnání s tímhle kabej odvar. No. Jako hřeje to, ale opravdu to jenom hřeje. No. Kávičku. Barva taková hnědá. No moc to jako nevoní. Jo. Ale jako instantní kafe musím říct, že i takhle jako bez mlíka, bez ničeho, jako vůbec mě to neuráží, jako musím říct. Skoro bych i řekl, že na to, že je to jakoby instant, je to docela dobrý. Je to docela velká porce i musím říct těch, i těch 6 by stačilo, jsem tam dal o trošku víc. A asi by se dalo i víc vody. Tohle je asi půl litrový hrnek. A bylo tam toho skoro půlka, takže prostě hrnek kafe klasický. Že bych v tom... A to je zajímavý. Ale tady vzadu napíšou, obsahuje mléko, ale zepředu píšou nemléčný produkt. Non-dairy. Tady to vyloženě máte. Jo, že non-dairy. A tady zezadu zase vidíte, teď nevím, jak takhle kamera to vejde, ale obsahuje mléko. Ale víte co, pro tu blbost. Já to vyzkouším. Tam teda toho kafe už jenom tak půlku, možná třetinu. Taky, no, takhle prostě bílej prášek. O, to trošku to hrudkuje, ale už se to rozpouští. Neudělalo to s tím kafem vůbec nic. Je akorát světlejší, ale myslím, že chutově se to... Pane, trošku se ztratila ta hořkost, ale jinak bych řekl, že chuťově to bělidlo nedělá nic, jako. Tak, já jsem se tady vychlastal blbec kafe a vůbec jsem si neotevřel sušenku, takže teď to napravím. A u toho bych tak nějak dneska ukončil. Hele. Prostě takováhle klasická americká sušenka z ovesných vložek. Výborná americká sušenka, já je mám rád, nekupuju si je teda nějak často, občas se koupím tak jednou, dvakrát do roka, ale tady tahle, co dávají do toho mračka, tak je opravdu dobrá. No, takže takováhle hrubá sušenka, klasická. Tak jo, já si tady dám sušenku, kterou jsem měl zapít tím kafem, který jsem si vypil, blbec, a dojím tenhle ten kousek a v podstatě tam bych to asi ukončil. Tady mi zbyl takovýhle bordílek, něco z toho ještě použitelný, tam mám sušenku M&M's, pár těchhle z těch balíčků, nějaký ty vomáčky, co si vezmu asi domů, tam je možná vyzkouším. No, ale všechno tohle, jak to zpracujete, můžete naházet takhle krásně do toho pitlíku, ten odnesete a pak ho hodíte do koše. Takže v tom ideál. Tady ten ohřejváček, po tom co dojíte, tak když je chladno, tak
co s ním můžete udělat, je, že si ho strčíte do kapsy a máte ho jako ohřívač na ruce. Což je asi tak ideální, protože ta teplota asi na nic jiného není. Jo, když to opravdu jako zmáčknu, ani bych neřekl, že je to jako vařící, to není jako, takhle bych to asi neudržel věčně, jo, ale nevím, jestli je to vlastnost nebo závada. Tak jo, takže to by bylo mrečko. Tak jak to byl takovýhle pytlík, tak z toho zase takovýhle pytlík zůstane. A strčím do batohu. Tady mi zbyla sušenka na cestu. A v podstatě takhle to je, no. Nažerete se toho. Je tam výhoda toho, že je to prostě dávka potravin, to znamená tam všechno možný, tady ty vojenské dávky dělá víc armád. Tohle je dobrý, že je to zatavený, máte v tom všechno, vydrží to dlouho, je to velká dávka potravin, je tam spousta kalorií. A no, teď se mě to v kapse začíná fukovat, člověče. Nevím, kde jsou druzi, udělali chybu. Ale jak říkám, no, velká dávka, je tam všechno možný, máte tam to hlavní jídlo s přílohou, máte tam k tomu nějaký vedlejší jídlo, nějakou svačinku, jako jste viděli ten sejra s tou tortilou, třeba jsem si udělal, máte tam nějakou sladkou svačinu, nějak něco na nějaký zobání, máte tam nějakou tyčinku a tak dále, máte tam to kafe, máte tam nějaký pití, který si můžete rozpustit prostě v pitítku, který byste měli k té klasické čutoře. Takže jakoby možnosti v tom jsou. Já říkám, velká výhoda je to prostě dávka potravin kompletní. Ale chuťově prostě je tam pár menu, který se dají jíst, a jinak zbytek prostě je takových buď nebo jo. A jak říkám, některý jsou na sračku, některý jsou na zácpu a většina je něco mezi tím. Jestli bych si to já osobně kupoval, hele, párkrát jsem si to koupil, párkrát jsem to použil, některý byly dobrý, některý ne. Rozhodně preferuju třeba ty hotovky, nebo třeba to Express menu, Adventure menu, tolik já nemusím, protože je drahý. I to Express menu mi přijde jako drahý zbytečně, ale levnější než Adventure menu. Ale i to Adventure menu asi je lepší než tohle, co se týká samotného jídla. Takže je to jako možnost. Není to úplně pro každého, pokud si chcete pochutnat, chcete dobré jídlo, není to pro vás. Pokud chcete na ten den si vzít tři takovýhle balíčky a neřešit nic dalšího, tak můžete. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Není to myšlený prostě jako nějaký, abyste si někde pochutnali. Zároveň ale mysleli taky trošku na to, že ten voják prostě nechce žrát úplnou šlichtu, takže trošku se snažili, ale ne vždycky jim to vyšlo. Takže takový je mrečko, takový bylo moje video k mrečku, a jestli máte zájem, no. A pytlík, který celou dobu nehřál, tak bude hřát teďka. Takže to by bylo všechno. Takže zase u nějakého dalšího videa, který možná bude kratší než tohle, tak zase ahoj.